Afázie může znamenat vážné narušení vyjadřování pomocí slov, porozumění řeči, čtení i psaní. Jde totiž o systémovou poruchu řeči jako komunikačního systému člověka. Teprve při poruše řeči se přesvědčujeme, o jak složitý mechanismus se jedná. No, hledám slova, ale nejde mi to. Prostě vzpomínám a nejde mi to, no. Prostě. Lidi si neuvědomují, co znamená být afázií. Ta afázie sebou, to určitě už vám řekli mnozí pacienti, sebou přináší obrovskou sociální izolaci. Najednou se to jakoby zavře. Já bych doporučila všem nevzdávat to. Představíme vám tři příběhy tří lidí, které postihla afázie. První z nich je Jindřiška Kadlečková. Před pár dny se dožila 55 let a chystala se oslavit výročí s kolegy, známými a kamarády. Po jednom telefonním hovoru zjistila, že nemůže říci souvislou větu. Zašla na toaletu, namokřila si hlavu a vrátila se do kanceláře. Snažila se kolegyni něco říct, ale nešlo to. Pochopila, že své jubileum už neoslaví. No, stalo se mi to v práci a možná, že ten stres z té nahromaděné práce byl tak velký, že jsem to neunesla. Bylo také velký teplo a prostě stalo se. Obvykle dojde k výpadu funkce při nedostatečném mozkovém průtoku a v podstatě ta mozková tkáň se udusí v určitém ohraničeném areálu a od toho okamžiku není možné vyjadřování, v jiném případě není možné chápání řeči. Od začátku jsem věřila, že se budu snažit se z toho dostat. Bylo to ten průběh, od začátku byl hodně špatný a pomalý, ale snažila jsem se a pořád jsem věřila. Nepouštěla jsem tu myšlenku mimo. Tak já vzhledem k tomu, že jsem byla v ústřední vojenské nemocnici na neurologii, tak veškerá péče byla vynikající. Tak ten úkol ošetření cévní příhody mozkové, ten má mnoho důležitých okolností. V první řadě je to stabilizace krevního oběhu, protože ta příčina nemusí být pouze mozková. Zajištění dostatečného zavodnění toho pacienta, vyrovnání jontové rovnováhy a pak provádíme okamžitě vyšetření CT, které nám zobrazí, zda se jedná o příčinu ischemickou, čili z nedokrvení, anebo o příčinu hemoragickou krvácivou, čili z prasklé cévy. Poté následuje podání trombolýzy, a to okamžitě, to musí nastat do 4,5 hodiny. Pomocí níž se pokoušíme rozpustit tu krevní sraženinu, která ucpává cévní řečiště. Tak moje rodina se dohodla, že si mě skutečně po těch 4 dnech, co jsem byla propuštěná z nemocnice, tak se zastavili pro mě, přivezli mě domů a byli pořád okolo mě v podstatě a pomáhali mě dávat dohromady slovíčka, pomalu číst. Dobré pro afatiky je, aby si od začátku, když můžou, psali takzvaný deníček. To, co se ten každý den vlastně stane. Ono je to možná, že to je takové dětské, ale je to pro ten vývoj a pro to, aby se ten člověk kontroloval a i uvědomoval a vlastně zapamanoval, tak je to dobré. Protože rehabilitace pokračovala úspěšně, rozhodla se paní Kadlečková vrátit koncem června 2007 do práce. Návrat byl krušný. Všechno jí trvalo déle a hlavně ta komunikace. Na každou poradu se pečlivě připravovala, stejně tak na každé jednání. Mluvila pomalu
ale zvládala to. Ten návrat skutečně byl náročný. Šlo to pomalu, ale i od kolegyní, i od vedení jsem měla podporu. Mám dvě dcery a mám v současné době vnuka. Takže to je zase pro mě takový motor. Chtěla bych ještě tady být hodně dlouho, užít si rodiny, užít si i nakonec důchodu, který budu mít přiznaný, a využít všech šancí, které jsem vlastně nevyužila, když jsem chodila do práce. Vždycky pro mě byla ta práce přednější než rodina, než svůj vlastně volný čas. Druhý z příběhů se odehrál v této nenápadné vilce v klidné pražské čtvrti. Jeho hlavní postavou je Vladimír Jáchym s rodinou. Stalo se mu to před 10 lety. Před 10 lety, v roce 2000, 5. července. Vládě podnikal tak v Horních Počernicích, tak v tom objektu, v kterým podnikal, jsme zalejvali zahradu. A on jak se ohnul pro kropicí konev, tak zrovna v tu chvíli se to zřejmě stalo, protože se zvedl a řekl nesmysl. Jsem si říkala, humor je tady zase, jenže on to zopakoval. A já jsem se na něj podívala a viděla jsem spadlý koutek. Okamžitě mi to došlo, že to je mozková příhoda. Tak jako jsem strnula, on se otočil, řekl mi špatně a upadl. Já jsem noha a ruka a padl jsem a nemohl jsem nic dělat. A volal sanitku a já jsem to prostě jsem to říkal, ale a potom jsem umřel, ne, ale prostě nechal. Takže vlastně druhý den už tam došlo k té hemiplegii a byly tam 4 teda absolutně kritické dny, kdy tak jako oni si nedovolí dát naději, ale bylo to teda opravdu příšerný. No a po těch 4 dnech se to z toho úplného dna začalo tak jako jemně zvedat nahoru, ale jemně znamená, že odstranil mu tady kus lebeční kosti, ten zašili do dutiny břišní, aby to bylo ve svém prostředí. 3 měsíce čekali, 2 měsíce čekali, až splaskne ten obrovský otok mozku, ale obrovský znamená, když si představíte, že tady vlastně byl jako, ten mozek byl oteklý, takže tady byl úplně tenisák. Teď se přidali všechny problémy ležícího pacienta, močové cesty, zápal plic, šílený. Všecko se to překonalo. V září mu implantovali zpátky tu destičku a teď se čekalo, jako co vlastně. V nemocnici na Homolce bojoval první dny o svůj život. Další 2 měsíce prospal v umělém spánku. Jsem se probudil za prosinec a neviděl jsem vůbec nic. Prostě to bylo hrozný, no. Obvykle porucha řeči je spojená ještě s nějakou poruchou motorickou u většiny pacientů, kteří mají dominantní hemisféru na levé straně, je postižená pravé končetiny, ruka i noha, nebo eventuálně jenom jedna z nich. A probíhá tedy rehabilitace pohybová, aby se ten pacient mohl vrátit nejdříve k sezení, posléze k postavení a posléze k pohybu. Mezitím částečně nezávisle probíhá již to připomínání řeči. A tam potom hraje roli jednak rehabilitace fonačních schopností, to znamená tvoření tónu, stavění mluvidel do určitých poloh, to znamená gymnastika tvářového svalstva, svalstva rtů. A pak hlavně u poruch fatických, tedy vybavování pojmů a nácvik chápání pojmů pomocí obrázkových slovníků. Chytrá. Chytrý jako liška. Výborně. Stromy. Nebo ne stromy, ale... Ale to celé dohromady. Les. Po půl roce se vrátil domů.
Byl nechodící, nemluvící pacient, který neuměl číst, psát, počítat, vzít do ruky lžíci nebo kartáček na zuby. Jeho paměť byla v podstatě vymazaná. Já jsem vůbec pochopila, o čem ta mozková příhoda je. Pochopila jsem to takovým detailem, kdy, to znamená čistit zuby, všechno. Já jsem mu dala do ruky kartáček na zuby a on ho začal kousat jako jídlo. A tohle vám dělali moje dcery jako malí. A já jsem si v ten moment uvědomila, že ten člověk je v podstatě skutečně od začátku kniha Nepřečtená dítě. Poprvé oslovil svoji ženu křestním jménem až po téměř 2 letech. Teprve tehdy si byl schopen uvědomit, že ona paní, která se o něho stará, je jeho manželka. Mně taky došly síly, docela hodně mi došly síly. Taky jsem se dostala do depresí, jako skutečných depresí, protože ty síly fakt nejsou. A nemůžete furt jenom dávat. Prostě rodina je moje. A já to vím, ale prostě rodina je zladíčko, no. Nesmírným úsilím jeho rodiny a pana Jáchyma se pomalounku dávalo vše do pořádku. Paměť již z větší části funguje. Nad fotkami si může vzpomínat na léta, co jezdil po světě s Valdemarem Matuškou a dalšími zpěváky jako zvukař. Může si přečíst noviny a sledovat televizi. Jen z řečí a pohybem to není slavné. To vím, ale prostě mi to nedá říct. No. To prostě bylo to hezký a mýho nešvilu jsme byli a grupa celá jsme byli na tom, na ČT1, nebo to je pořad tady nešvilu. A prostě povídali jsme o všem možném, no a prostě to byly úžasné roky, no. Tak já prostě jeden den tady je o chlebu s máslem, páč se mi nechce vařit. Druhý den se vybičuju k nějaký svíčkový, kterou má zase pro změnu 3 dny. Šidím spoustu věcí, abych měla sílu na to sedět a luštit s ním křížovku a neumlátit ho těma novinama, protože on bude dělat nechci, nevím, nebudu a já dělám Ježíš Kriste. Nebo si zase obráceně sednu k těm novinám já. A on mě Láďa chce ukázat, jako jak na sebe pracoval a hláskuje mi přes rameno to, co si čtu já. No to já pak, já pochopím tu ženu, co umlátí manžela kastrolem, já ji naprosto pochopím. Jenže mlaďte někoho, kdo se nemůže bránit. Tak takhle asi. Tak já se snažím prostě každý den nějak, no. Třetí z příběhů se odehrál v Paříži v roce 1991. Jeho hlavní postavou je Jiří Masaryk, toho času generální ředitel renomované nadnárodní společnosti Nixdorf. Na nemocnici se pamatuju, ale nepamatuju tu detaily, jak dlouho jsem tam byl a jak dlouho jsem, vím, že jsem tam byl, ale nepamatuju si, protože jsem nemluvil. Protože mě zastavilo mluvení a nemluvil jsem. Když prodělal cévní mozkovou příhodu, zůstal vážně ochrnutý na polovinu těla a nemluvil. Prakticky nemluvil 2 roky po příhodě. Musel se vzdát všech svých pracovních aktivit a zaměřit se především na terapii. Mozek ve své úžasné dokonalosti je samozřejmě lehce zranitelný a těch důvodů ke zranění může být celá řada. Pro náš výklad je asi nejlepší ta kategorie mozkového iktu, kde taková porucha řeči nastane naráz a od toho okamžiku se obvykle už potom dál nezhoršuje a můžeme hodně udělat cestou rehabilitace. Afázia, jejich ošetření je ale důležitá hlavně ta etapa subakutní a potom chronická, kde se snažíme rehabilitací ty ztracené funkce opět vrátit do co možná optimální podoby. Co se týče poruch produkce řeči, to znamená to, jak člověk vlastně je schopen komunikovat s okolím, tak ty deficity můžou být v různé míře porušeny. Jde o to, v jakém stádiu onemocnění se s pacientem setkáme. Takže třeba na počátku onemocnění, kdy pacient ještě třeba je v nemocnicích, leží na jipce, tak tam
ta porucha řeči, produkce může být opravdu velmi dramatická, kdy pacient třeba vůbec nemluví, používá nějaké jako opakování slabik, netvoří větu a i to rozumění je třeba velmi postižené. Postupně ten obraz se může měnit a ty poruchy produkce vypadají třeba tak, že pacient má zpomalenou řeč, komolí slova, zaměňuje slova třeba významově, místo třeba kolečko, řekne, já nevím, klobouk nebo něco jiného, ale zaměňuje i hlásky, takže místo třeba kolečko řekne kolečke. Začalo to rehabilitaci v Paříži, ale tam to není pořád rehabilitace. A rehabilitace je lepší v Československu. V lepších případech z těch nemocnic pak dochází pacienti nebo přichází do rehabilitačních zařízení. To je hrozně důležité, aby prostě v těchto počátečních fázích, dejme tomu půl roku nebo tři čtvrtě roku, probíhala intenzivní logopedická péče. Až na konci 90. let se mu podařilo získat skutečnou soběstačnost. Znovu dostal řidičský průkaz, mohl se vydat na cesty nebo zůstat sám v Praze v domě po rodičích, který rekonstruuje. Dnes dělí svůj čas mezi Prahu a svůj pařížský domov, kde má rodinu. Já mám odpovědi všechny krátky, protože to je krátká odpověď, ale dlouhá odpověď je něco, co nemůžu udělat. A chtěl bych to dělat dlouhou povědi, ale nemůžu. Nemůžu to dělat dlouhou povědi, protože mě to myslí binárně. A když se dostanu do diskuze, tak mám potíže, velký potíže. Myslím, je to dobře, ale s problémy je s nemluvím. Zdá se to neuvěřitelné, ale všechny tři osudy se spojily v tomto nenápadném domě v pražských Dejvicích. Všichni tři se zde pravidelně scházejí na skupinová setkání klubu Afázie. Budeme říkat podstatná jména, je to jídlo, už jsme to i dělali. Tak, slunečnicový, olivový a řepkový. Olej. Bramborový, segedínský a mexický. Paštíka. Občanské sdružení Klub Afázie vzniklo jako svépomocné občanské sdružení pro pacienty, pro osoby, pro lidi s afází. Inspirovalo se fungováním podobných sdružení ve Velké Británii. Založila ho vlastně skutečně paní Afatička a ji z prvních 8 let ho vedla paní Afatička. Dneska to nefunguje tak, že by to bylo ryze svépomocné sdružení těch skupinových setkání, což je hlavní projekt občanského sdružení Klub Afázie, se účastní logoped, klinický logoped, který ta skupinová setkání strukturuje, vede. Je to o tom sociálním aspektu, o tom, že si tady popovídají, řeknou si, jaké mají problémy, všichni se setkávají s podobnými problémy, takže si tady o tom můžou povídat, vyprávět. Vidí lidi, kteří jsou na tom stejně, podobně, hůř, lépe a v podstatě nejsou na to sami. Každý z nás, který přišel do klubu Afázie, tak měl nějaký východisko. Byl na tom možná hůř, někdo lépe, ale v podstatě každý společně s ostatníma na sobě pracoval. Pro život je to důležitý,
protože popoubuzení. Výborně. Výborně. Povídáme si a počítáme a tohle to všecko a prostě mi to baví, no. V podstatě se cvičí všechny fatické funkce. Snažíme se tak, aby celá ta hodina byla rozložena do několika fází, aby se necvičila jenom jedna věc, protože každý ten klient je na jiné úrovni, každému jde něco jiného, každý má tu afázii v podstatě jinou. To, co já osobně považuji za veliký úspěch těch skupinových setkání, je, když vám ty pacienti pak řeknou, my jsme se dohodli a půjdeme spolu na pivo prostě za 3 dny, tak to je úžasný, jo. Při ztrátě řeči vidíme, jaká tragédie nastává a jak zoufalý zármutek postižená osoba prožívá. V takových situacích je samozřejmě podpora okolí velice důležitá, protože postižený pacient hlavně v úvodní fázi prožívá těžkou osobní tragédii. V následujících okamžicích a týdnech a měsících přichází na řadu houževnatá píle. A musí se do toho hodně nutit vůlí. Ale ta vůle je odměněná vynikajícím výsledkem. No trpělivost prostě. A všecko zkoušet a vykašlat se na nepořádek a na to, že nejsou umytý okna, opravdu se věnovat tomu člověku. Prostě chtěla jsem se z toho vyhrabat. Můžu to říct. Vevnitř se musí víc svíla. Protože to je velká síla. To musí člověk mít vůli.